Opět vás vítám u pořadu Polipte si preference, ve kterém glosujeme uplynulé dění. Ve stanech proti melanomu zaznamenali rekord, zachytili 170 případů. Ex-prezident Miloš Zeman to komentoval slovy: víte, jaká je nejlepší prevence proti melanomu? Pořádně se namazat. Proto nemám melanom, ale cukrovku. Výzkumy českých ekonomek ukazují, že dostat se brzy do školky je pro děti zásadní i z pohledu šance na vysokou školu. Dospěli proto k názoru, že dlouhá mateřská neprospívá ani dětem, ani matkám. No možná by matky mohly na home office začít dělat už porodnici. Sice matkám a dětem by to neprospělo, ale státnímu rozpočtu určitě. Výzkum, jak jsem zjistila, se navazuje na podobný z roku 2021, ve kterém ovšem bylo explicitně řečeno tohle. Dlouhá mateřská má nepříznivý vliv na studijní výsledky a pozdější pracovní začlenění dětí v případě, že matka nemá ani maturitu. Tam se pravděpodobnost, že tyhle děti pak nestudují ani nepracují, zvýšila z 12 na 21%. No, na to má krásný formulán Pitkin, jak přijde kluk domů a povídá otci, dneska jsem dostal 5 ve škole, já jsem nevěděl, co je blíž, jestli Měsíc nebo Brno. Odezval kluka k oknu a povídá, pojej se ty debile, co vidíš? No Měsíc, a vidíš někde Brno, ty vole? Tak. Jinými slovy, to, co se teď vydává za všeobecný závěr, tak v podstatě platí pouze pro lidi s minimálním vzděláním na okraji společnosti a v oblastech, kde na první mateřskou se odchází ve 14 a z poslední mateřské se odchází do důchodu. Takže je to asi tak explicitní jako závěr mojí máti. Můj syn kdysi strašně pozdě začal mluvit, jo. Moje matka se na něho podívala a říká, já to říkám pořád, je blbý po otci. A dělala všechno pro to, abychom se rozvedli. Třeporyjský starosta Pavel Novotný vyvolal bouři na sociálních sítích, když napsal o Felixovi Slováčkovi, že je debil, protože se nechal vyfotit na 1. máje s europoslankyní Konečnou a že ho doposud nekritizoval pouze proto, že mu umírá dcera. Já vám řekla, doufám, že to Petr Novotný jeho otec nečte, protože toho znám a v podstatě je to velký přítel Felixa a Dády, jo, takže by se mu možná ještě zhoršil jeho zdravotní stav. No, já nevím, co k tomu říct. Snad tohle. Při početí o každé vajíčko bojují miliony spermií. Je úplně jasné, že u Pavla nevyhrála ta nejkvalitnější, ale pouze ta nejrychlejší. Felix Slováček označil Novotného za prase. Chudák prase. Já nevím, jestli si zaslouží takovýto příměr, jo. Ale všichni ignorují ještě další věc, vlastně aspekt toho Novotného, co kritizoval. On řekl Felixovi, že je debil, protože se vyfotil s představitelkami koalice Stačilo. Stačilo je účelová levicová koalice, kde jsou komunisté a ještě další neparlamentní levicové nekomunistické strany. Teda něco podobného, jako je účelová koalice Spolu, kde jsou už taky vlastně dvě neparlamentní strany. A tady byl v pořadu na palici, byl jeden nekomunista, Dostal, právník, jo, a ten tvrdil, že vlastně Konečnou si dali do čela této koalice levicové pouze proto, protože je jediná mediálně známá, což má svou logiku. No a to, že tato koalice bojuje proti zmírnění diktátu Bruselu a posílení samostatného rozhodování členských států, tak podle mě na tom není nic takového, aby museli někoho, kdo se s nimi vyfotí, označovat za prase nebo za debila. Jo? Tak to opravdu si myslím, že ne. Jo? Všem zajímavé je a smutné je, že takto se nechová pouze Pavel Novotný, ale v podstatě celá vládní garnitura, i když teda jinými, ne tak expresivními výrazy. No, takže vlastně bojují proti Rusku a proti komunismu tak důsledně, že převzali její heslo, kdo není s námi, jde proti nám. Na A11 byl hostem Davida Matioliho bavič, zpěvák a imitátor Láďa Hron. Poslechněme si, co řekl. Krásný den, divá City a 11. Ale pozvu. No tak podívejte se, já jsem sice párkrát vařil, ale nebylo to už rádlu. Takže si najděte někoho jinýho. Mr. Vláďa Hron! Ahoj všem, ahoj všem. Klíč nezůstane na parketa.
Allora, teď uděláme tak. Bravo, bravo. I uděláme ten tadíra. Tohle je kompot, to se dává do žaludku. Kompost se dává do hlíny, kompost. Prosím tě. No to je ježiši, to je nádhera. To je radost. No prosím, vám. Allora, ragazzi. Vladi, grazie. Děkuji moc. Grazie. Grazie te. Grazie. Děkuji za pozvání, samozřejmě děkuji za nádherné jídlo. Čau, bambina. My jsme jednou s Láďou Ronem točili Silvestra u hasičů a když jsme vyšli ven, tak ke mně přiskočil takový pán a povídá: paní Juridová, vás jsem už dlouho neviděl, nemohla byste se mi podepsat i tady s panem Hámou? Láďa je teda jako dost ješitný, jo? Tak se taky mě naklonila, povídá, mě tak trčí uši jak Hámovi, a říkám, buď ticho, podepisuj se a hotovo, tak jsme se mu podepsali Háma a Juridová. Jo, pán nadšený, koho to neulovil. Přitom Jurinová už byla rok tam nahoře. Tak se mějte a zítra u pořadu Polipte si preference zase. Ahoj.